cestu do pravěku se ve svém projektu vydala Martina Galetová z Moravského zemského muzea v Brně. Cílem tohoto projektu bylo mimo jiné vytvořit databázi výsledků analýz nejstarších osobních ozdob člověka nalezených na Moravě z období paleolitu a propojení s mezinárodními interdisciplinárními projekty. Jsou to doklady umělecké aktivity člověka, velmi staré, mluvíme tady o období paleolitu, době kamenné, kdy už člověk měl potřebu vlastně realizovat se nějak a vytvářet tady ty umělecké artefakty. Z toho tak nějak vyplynulo, že je potřeba zahrnout také osobní ozdoby člověka, které člověk taky nosil sebou. A teď už je otázka, jestli ty osobní ozdoby nosil přímo na těle, nebo jestli se zdobil tak, že mělo některé ozdoby přichycené nějakým způsobem na oděvu. Tam je zase vzniká otázka, jaký by to oděv byl. Ty osobní ozdoby z tohoto období, z období paleolitu, které byly nalezeny na Moravě, byly vlastně předmětem řešeného projektu. Jednak jsou to především upravené mušle nebo schránky, potom dál zvířecí zuby, a dál zpracovávané artefakty z různých materiálů, jako je mamutovina, kost nebo paroží, popřípadě kámen. Tady ještě potřeba asi říct, že jsme v období, kde nemáme žádné samozřejmě písemné záznamy, ale promlouvají k nám vlastně tyto artefakty a na základě nich si děláme obrázek o té době, ale něco nám vlastně vždycky v této době bude chybět a to jsou takzvané netrvanlivé materiály. My samozřejmě víme teď i z různých etnografických paralel, že člověk, který se zdobí i peřím, zdobí se i dalšími vlákny, trávou nebo květy a maluje si další obrazce, zdobí se barvou, maluje si na tělo. Takže vždycky je potřeba si v tomto aspektu uvědomit, že my vidíme pouze část toho kontextu. Cesta Martiny Galetové byla složitá. Pracovala totiž s artefakty nalezenými už v 19. století ve známých moravských archeologických lokalitách Mladeč, Brno 2, Předmostí, Dolní Věstonice nebo Bíčí skála. Době nálezu odpovídaly i metody, s jakými se tehdy s nálezy zacházelo. Výpověď, kterou mohou poskytnout současné technologie, je tedy poněkud omezená. Ty předměty byly vlastně pravděpodobně dobře umyty, odstraněny sedimenty, byly nalakovány nebo byly ponořeny do nějakých konzervačních látek. Mnohdy bohužel nevíme ani složení tady těch látek a pro metodu, kterou používám, mikroskopické pozorování, trasologii, dojde vlastně k úbytku informací. Nevidíme přesně, co se tam dělo, nevidíme přesně doklady, například nošení. Je docela problém potom vlastně determinovat. Je to takový úbytek informací, který by u současně objevených artefaktů pravděpodobně nebyl, protože již jsme poučení, víme, že takovéto metody se teď dají používat, takže kolegové, kteří se zabývají nejstaršími ozdobami v jižní Africe, mají to štěstí, že mohou sledovat stopy použití a potom rekonstruovat přesný způsob zavěšení. Výsledky našeho pozorování a všech analýz se budeme snažit zapojit do databáze osobních ozdob, která je vlastně evropsky připravována ve spolupráci s francouzskými kolegy. Potom dále jsme připravili scénář na výstavu, která by se měla jmenovat Nejstarší osobní ozdoby člověka, která by měla být v Moravském zemském muzeu. A některé výsledky jsem použila zahrnula jsem do výuky na Fakultě výtvarných umění Vysokého učení technického v Brně. V průběhu celého projektu jsme se zúčastnili některých dalších projektů,
které byly převážně řešené zahraničními kolegy a kde ty informace, které pocházejí z našich analýz osobních ozdob, byly využity například pro doplnění kontextu analýzy autenticity artefaktu předmostecké Venuše 2, protože vlastně k této Venuši se vlastně našlo jakoby její dvojče, které vlastně nemá žádný historický kontext, našlo se v soukromé sbírce a tam právě zrovna tento artefakt, který je natolik problematický, že se musela ověřovat jeho autenticita, bylo právě také několik osobních ozdob. Výzkum se významně dotýká také nejstarších dokladů domestikace vlka, jinými slovy samotných počátků soužití člověka a psa. Lokalita Předmostí právě dokládá existenci jednoho z dalších míst, kde již mezi těmi vlky byly také paleolitičtí psi, kteří doprovázeli člověka. Z faktu, že paleolitičtí lidé používali vlčí zuby jako ozdoby, což dokazuje, že bývaly ještě specificky upravované, lze vyvozovat zvláštní vztahy, které mezi lidmi a vlky začaly panovat. Výzkum na toto bezesporu zajímavé téma ale ještě zdaleka není u konce. Výběr materiálů a použitý výrobní proces charakterizuje myšlení a stupeň zručnosti tehdejšího člověka. Používání osobních ozdob, ať už formou nošení na těle nebo na oděvu, je spojeno se sebeidentifikací pravěkých lidí a jejich společenským nebo genderovým statusem. Pořád je nějaký stereotypní obraz, že naši předchůdci, možná asi nejvíc o tom svědčí ten obraz na té protější stěně, vypadali jakoby, nechci říct poloprimitivní opice, ale je tam pořád taková ta utilitarita toho jejich života. To znamená, že jako vlastně strávili veškerý čas háněním potravy a staráním se jakoby o ty základní životní potřeby, ale to umění vlastně existovalo, doklady máme a ten způsob nebo ta touha se pravděpodobně tedy zdobit, nebo ať už teda mluvíme o těch dalších funkcích, těch ozdob, nebo předávat dál, nebo si možná zkoušet svoji vlastní zručnost, nebo pouze hromadit tyto estetické předměty, pokud bychom o tom takto mohli mluvit. Ta tam prostě je dokladovaná, v této době není o tom pochyb.